Kapitola 8, strana 7, cvičení 2: Přečteme si zadání. Spočítej a vyber správné řešení. Jdeme na to. 2 a 2: sem výsledek psát nebudu, ale vyberu výsledek z těchto možností. 2 a 2 jasný, to jsou 4, o 6 a o 3 nebudu ani uvažovat. 5 a 3: 2, no tak to je málo 7, mm -mm, to není 8. Ano. Dál už budete pokračovat sami. Zkusíme něco na odčítání. 8 bez 2. 2 to je málo, 4 to je také málo. 8 bez 2 rovná se 6. Ano, to takhle bude. 8 bez 5, no to vím jasně, to jsou 3. Takže, až vy to budete počítat, máte dvě možnosti. Buď budete hádat a typovat výsledky, anebo umíte počítat, znáte správné výsledky a bude vám to rychle a ty správné výsledky budete správně označovat. Tak se dejte do práce.